mám vlastně nějakou druhou protivnou otázku na manažery, kdyby někdo teďka šel a vytisknul by mzdy všech tvých jako podřízených a donesl by to tomu týmu a ten tým by přišel a začal by se tě ptát, tak umíš si to obhájit? Co vím, že jako lidi nedokážou moc zkousnout a fakt jim to vadí, když mám jako firma nějaký produkt a nenabídnu vůbec žádný zvýhodnění. Fajn si uvědomit, tak pro každýho nemá ten benefit stejnou hodnotu. Ahoj, právě posloucháte Startup Talk, podcast ze Startup Jobs, kde propojujeme firmy a kandidáty, kteří se chtějí posouvat vpřed. Dnešní díl je opět součástí naší speciální HR série, ve které pomáháme firmám zefektivnit jejich HR. Tentokrát si budu povídat s Dominikou Pivodovou-Liškovou. S Domčou se dneska zaměříme na spravedlivé odměňování a na motivaci lidí v týmu. Jak nastavit výši odměny pro konkrétní pozici? Co aktuálně patří mezi ty nejžádanější benefity a měly by být odměny transparentní? To všechno se dozvíte. Tak ať vás tento díl posune vpřed. Tak já vítám teďka ve studiu Domču, máme tady úplně vzácnou návštěvu z Brna a budeme probírat taky docela aktuální téma a to jsou odměny a motivace zaměstnanců. Takže díky Domi, že jsi dorazila. Díky za pozvání. Než se vrhneme na to hlavní téma, tak bych pro tebe měla pár otázek, aby ses nám trochu představila, co máš za sebou, co tě baví a co aktuálně děláš. Mě by zajímalo, jak ses vůbec dostala k HRu, co tě inspirovalo, nebo co byl nějaký první impuls k tomu začít dělat HR manažerku. Úplně omylem jsem se dostala k HR. Okay. Já jsem dělala vlastně v agentuře obsahového stratega, takže na marketingové pozici, kdy jsem vlastně řešila zakázky pro klienty, hodně jsem vlastně pracovala s týmem copywriterů, korektorů, grafiků, prostě v podstatě marketingový tým a já jsem začala tak jako nenápadně mluvit do HR. Tehdy jsem ještě ani jako nevěděla, že je to nějaký, nebo možná jsem tušila, že je to samostatný obor, vůbec jsem neaspirovala na to, abych to dělala, ale bylo to, hele, jako já chci být u toho, když ty lidi vybíráme, protože potom budou jako pracovat pro ty moje zakázky, takže ať jako jsou kvalitní. A když už nastoupí, tak by bylo fajn, aby měli nějaké jako úvodní zaškolení a aby měli někde něco, k čemu se můžou vrátit a aby jsme třeba měli nějaký návod nebo nějaký video na věci, co tady používáme. To není, že hele, tak seš tady a tak se nějak zauč. A bylo by fajn, aby když vlastně už ty lidi máme, tak aby se nějakým způsobem potkávali, aby byli spokojení, aby se mohli rozvíjet, aby jsme si třeba vzájemně sdíleli tipy na inspirace, takže to bylo vždycky takhle kousíček po kousku, nějaká agenda a vlastně nakonec z toho byla nabídka, že se můžu tady těm činnostem vlastně ve firmě začít věnovat nad rámec svojí aktuální pozice, což jsem řekla, že mi to smysl dává, že mi to vlastně pomůže pak pracovat s těma lidma, takže jsem do toho šla. A dopadlo to takový ten happy end pro mě a ne úplně happy end pro šéfa tehdejšího, protože jsem se rozhodla, že tohle mě naplňuje a baví mnohem víc, takže jsem odešla z marketingu a začala jsem pracovat v HR. Takže... To je super zajímavý příběh. My jsme vlastně tady měli už různý jako backgroundy z psychologie, z nějaký datařiny nebo z něčeho podobného, potom jako přesun k HRu, ale z marketingu to ještě asi ne, takže to je zajímavý, že se dostala takhle krok po kroku vlastně k tomu, to je super. Já to znám naopak, že někdo dělá v HR, třeba si čuchne k employer brandingu a jasně, HR marketing. Jo, to jako dává asi, nebo největší smysl, ale je to takový asi logičtější jako krok, ale jo, tak to je super příběh. Jak bys teda popsala nějaký svůj ideální pracovní den, co by měl zahrnovat, co tě, nebo prostě jednoduše řečeno, co tě baví nejvíc aktuálně? Já jsem ráda, když je ten den jako různorodý, když to není o jedné činnosti, ale když mám příležitost dělat něco třeba kreativního, typicky napsat nějaký text nebo něco vymyslet a potom mám příležitost se podívat na nějaký čísla nebo něco zanalyzovat, když mám možnost pracovat s lidma, něco s nimi řešit, ale zároveň mám vlastně čas na hlubokou práci, takže mám ráda, když ty dny nejsou úplně vlastně jeden stejný jako druhý a mám ráda, když se mi povede fakt něco třeba vyřešit, že zaměstnanec s něčím přijde, má nějaký problém a vlastně dojdem k tomu, že jsme to vyřešili ke spokojenosti obou stran, tak to je úplně to jako nejvíc naplňující, nebo když se podaří něco nastavit a vlastně lidem ve firmě to udělá radost, zlepší jim to fungování, zefektivní nebo prostě to potěší, tak to jsou takový ty highlighty. Jelikož se dneska budeme bavit hodně jak o odměnách, tak o benefitech,
A co jsou nějaký třeba pro tebe 3 nejzásadnější benefity nebo výhody nebo i nějaké jako třeba nastavení ve firmě, co je pro tebe nejdůležitější? Já jsem v tomhle docela konzervativní, takže pro mě je to určitě flexibilní pracovní doba. Je to víc dovolený než zákonných 20 dní. Mám ráda, to je takový jako na pomezí, jestli je to něco, co je potřebný k práci nebo benefit, ale když je nějakým způsobem vlastně alokovaný budget na vzdělávání, takže to není, že dostanu vydělaný nějaký kurz, ale že si prostě můžu vybrat konference, akce, co mě zajímají, nebo v čem se chci rozvíjet. Přemýšlím multisportkou, docela využívám, takže tam jsem ráda, když ve firmě, kde vlastně pracuju, je. A potom jeden benefit, co není úplně můj, ale manžel má vlastně služební auto a má sponzorované cesty do práce. Vrhneme se teďka na to odměňování. Jako první věc, co asi většině lidí vytane na mysli, když se řeknou odměny nebo odměňování, je ta finanční stránka, asi řekněme. Co dalšího ale tam podle tebe patří do toho odměňování jako celku? Ona i ta finanční stránka je poměrně vlastně složitá, protože máš nějaký pevný základ, co v závislosti na typu spolupráce, tak může být klasicky jako měsíční základní hrubá mzda, nebo to může být nějakým způsobem vlastně úkolový nebo hodinový, často třeba u dohod. Potom máš různý variabilní složky, příplatky, bonusy, odměny, takže už jenom vlastně na té straně čistě finanční, tak je toho poměrně hodně. Potom taková samostatná kapitola jsou benefity, ty máš taky vlastně finanční, nefinanční. A potom taková kategorie vlastně třeba ne tak typických kombinací nebo ne tak typických složek nebo součástí odměny, což můžou být třeba zaměstnanecké akcie, může to být, že je možné využívat produkt firmy zdarma, nebo s nějakým jako zvýhodněním podle Armstronga, což je taková ta 900stránková bychle HR, tak je vlastně jednou z formů jako odměny i uznání, pochvala, ocenění, takže to už se dostáváme k těm, co jsou fakt jako nefinanční a hodně softový. A potom máš různý jako zvláštní typy asi spolupráce, lomeno odměňování, kdy vlastně řešíš třeba barterovou spolupráci nebo nějakou vysloveně pro bono, kdy je to za získané zkušenosti a za referenci, takže jako široký pojem, poměrně i spletitej, protože někdy to bývá tak, že fakt jako všichni mají jenom základní hrubou mzdu a to je jako všecko v rámci odměňování a pak je tam třeba, nevím, vánoční bonus a někdy je to naopak, že i různý role mají to odměňování nastavené hodně různě. Když se mrkneme na ty finanční odměny, kdo vlastně v tom týmu by měl, nebo v tom managementu, nebo v týmu, protože to asi nutně nemusí být management, by měl určovat, jak vysoký ty odměny budou nebo nebudou a na základě třeba čeho by se to teda mělo nebo nemělo určovat? Za mě je tam jako víc stupňů a záleží taky, o jaký odměně se bavíme. Jestli je to opravdu jako plošný a každý dostane úplně tu stejnou 1000, nebo jestli je to spíš nastavení na konkrétní roli. Nicméně úplně ze zhora, ať už od CEO nebo ze C-levelu, záleží zase na struktuře firmy, tak by měl jít rozpočet, co na to je, a měl by jít nějaký úplně jako rámec, prostě chceme, nechceme, tady tohle jsou ty mantinely, ve kterých je možné něco vymyslet. Co se týká HR, tam většinou je jako zpřesnění toho rámce, to znamená, fungujeme tady na tomhletom modelu, ty bonusy fungují, takhle mají tyhle ty pravidla, takže zase nějakým způsobem vykolíčkovat to hřiště a potom manažer případně ve spolupráci s HR, tak by měl nastavovat to konkrétní odměňování, protože to, jestli někdo dostane třeba bonus za výkon, tak to můžeme, ať už my na HR nebo kdokoliv jiný, to může nějakým způsobem jako doporučit na základě pozitivní zkušenosti, ale manažer je ten, kdo o tom má vlastně největší přehled. A kdo to dokáže vyhodnotit, kdo k tomu vůbec má data. Takže mělo by to být vlastně všecko v souladu a všecko fungovat, jít jedním směrem a vzájemně se podporovat. A s tím, že HR drží i ty vlastně celofiremní takový ten rámec, ať když máme každou pozici hodnocenou jinak a máme tam ten odměňovací systém úplně jiný, tak je to udržitelný a není to prostě
bank a najednou zjistíme, že vůbec nevíme, proč to tak je, ale už se to tady tak 5 let dělá. A možná je fajn zmínit, že záleží strašně na velikosti firmy, protože když budeš mít mezinárodní korporát, tak tam může vstupovat ještě matka. Když budeš mít velkou firmu, velmi pravděpodobně už má nějaký oddělení nebo aspoň člověka, co třeba se tomu věnuje. A když máš one person startup, one person teďka myslím na HR a v celé firmě 30 lidí, tak zase to bude fungovat úplně jinak. Když se podíváme na ty konkrétní role, respektive na to, jak nastavit nějakou úměrnou teda odměnu na ty konkrétní roli nebo ty konkrétní pracovní pozici, jak vlastně podle čeho třeba jít v tomhle smyslu, já nevím, nějaký úplně modelový příklad, hajruju juniorního kontentiáka třeba nějakýho, podle čeho mám prostě si říct, hele, teďka je prostě průměrná mzda v Česku, tohle, tak to uděláme prostě zhruba takhle. Nebo existují předpokládám nějaký průzkumy, benchmarky, co všechno ty třeba sleduješ, když tohle řešíte ve firmě? Zase je to, člověk zvažuje poměrně dost faktorů. Jeden z nich je, a já se s tím opakuju, ale je to vůbec, jaký mám budget v rámci třeba toho oddělení, jestli vůbec si to můžu dovolit toho člověka takhle zaplatit. Potom určitě je fajn mít nějaký benchmark, to se dá dělat obecně, to znamená fakt si stáhnu nějaký průzkum, co je pro celou Českou republiku, nebo se podívám na data pro Jihomoravský kraj. Nicméně tam je potřeba myslet na to, že spousta těch faktorů to může nějakým způsobem zkreslovat, protože tam vstupují různý typy firm do těch průzkumů, není vlastně, nemusí ta firma být v nějakém jako stejným stádiu, jako je ta moje. Může to být firma, co má mzdovou politiku takovou, že prostě na trhu práce chce vyniknout tím, že hodně platí, takže to může nějakým způsobem posunout, když jsou to data za celou republiku. Zase něco jiného bude v Praze, něco jiného bude v Moravskoslezském kraji. Takže to je nějaký jako základní orientace. Já většinou kam koukám, tak Startup Jobs má průzkum, koukám na Hays, a koukám na většinou jako větší personálky mají. Je fajn si k tomu otevřít i buď národní soustavu povolání, nebo to jak si mu zase nějaký trošičku jiný benchmark. Tam je fajn, že je to oddělený podle krajů a že je tam mzdová versus platová sféra, protože to taky udělá docela dost veřejný versus soukromý sektor. A to je část nějakého vlastně srovnání se s trhem, co můžu udělat, takže si fakt otevřu jedno PDF a najdu si tam tu pozici. Ty pozice jsou tam zase nějakým způsobem zgrupovaný, takže můžu mít úplnýho juniora, můžu chtít nějaký atypický dovednosti, to všechno tam vstupuje. Potom si často dělám průzkum i v rámci pracovních portálů, fakt se podívat na srovnatelné pozice, srovnatelná lokalita. Nicméně není u nás povinný uvádět zatím mzdu v inzerátech, takže i uvádí firmy, co buď platí dostatečně, takže je to lákavý, nebo mají nějaký důvod třeba tak nastavenou firmní kulturu, že jsou v tomhle transparentní. A to, že je někde rozmezí 40 až 50, tak neznamená, že ten kandidát nastoupí za 45 nebo že nastoupí za 50, můžou na ten stejný inzerát najít člověka, kde udělají výjimku, nastoupí za 55 a můžou najít někoho, kdo bude třeba juniornější a nedej mu ani těch 40, na to bude po zkušebce. Takže brát to s nějakou rezervou, ale minimálně takový to jako lehký porovnání nejsem v rámci trhu. Potom fajn zdroj jsou kandidáti. Takže pokud mám vypsanou pozici a z 20 kandidátů jsem jich 19 zamítla, protože chtějí moc peněz, tak tam asi bude nějaký kolečko, důvod. jestli je to adekvátní, to, co nabízím. A potom je takový to interní kolečko. Jakou chci senioritu, jaký chci kompetence, jak vlastně je ta pozice zařazená v rámci firmní struktury, jaký má zodpovědnosti, jaký je to high impact, je to low impact, je to pozice, co je pro mě kritická a fakt ty potřebuji obsadit co nejdřív a můžu tam zvolit strategii, že nabídnu víc peněz, nebo naopak mi nevadí, že ji budu hajrovat v měsíce, když prostě budu chtít zůstat v nějakém budžetu. Je to férový vůči ostatním kolegům, ať už z hlediska stejného týmu, stejná role, podobná vlastně zkušenost a nemusí být řešení, že snížím budget na pozici pro toho nováčka, ale může být řešení to, že si řeknu, aha, tak on se ten trh fakt jako posunul a tady mám 5 let lidí, kterým jsem prostě 5 let na tu mzdu nesáhla, tak se na to pojďme podívat. Takže udělat si vlastně zasadit si to do nějaký, říká se tomu pay grade, nebo mzdová architektura, zasadit si to do nějaký škatulky, kde vlastně tu pozici mám a jestli i tohle to je v souladu, protože pokud zjistím, že ta pozice se za ní platí 100 000
a mě ji v nějaký architektuře jí mám někde jako nízká zodpovědnost, není moc kritická a 100 000 mi beru jenom úplně jako CEO, tak tam jsem asi něco neudělala úplně správně v rámci tady toho rozhodování, takže je to, zvlášť když otvírám úplně novou pozici, kterou ještě vůbec v té firmě nemám, tak je to poměrně dost o zamyšlení se a zároveň potom o korekci na základě těch dat z trhu, co mi chodí od těch kandidátů. Zase nějaký požadavek může mít ještě určitou toleranci. Někdo řekne, já chci prostě nastupovat za 40 000 a počítá s tím, že je to k nějakému vyjednávání a jeho minimum 35, ale je fajn prostě si porovnávat, jestli aspoň se blížím a když říkám tomu člověku, jo, my máme v budgetu o 2000 víc, jste ochotný jednat, nejste, mám k tomu třeba ještě tyhle benefity, že jo, funguje tak jako nějaký balíček, tak to může být o něčem jiným, než když ten člověk řekne, já chci X a moje Y je o 20 000 míň. To je určitě zajímavé, že jsi zmínila i tohle, protože jak jsem zmiňovala ten náš průzkum, tak my tam právě máme i tohle, to jenom pro ty, kteří by to chtěli taky využít, tak tam máme většinou, nebo po každý, i vlastně nějakou jako požadovanou mzdu těch lidí, to znamená, nebo takhle, reálnou mzdu, kterou teďka aktuálně mají, tu, kterou by požadovali aktuálně a tu, kterou by akceptovali, přestože je nižší než ta požadovaná, což je taky určitě fajn na to zamýšlení toho, co jaká role nebo jaká pozice požaduje, má a s čím se v uvozovkách spokojí. No. Takže ten náš průzkum si myslím, že je určitě super na tohle benchmarkování zrovna. A pokud se tomu chci věnovat fakt jako do hloubky, tak je možný si nechat udělat opravdu jako compensation průzkum a nechat si tu architekturu postavit, jsou firmy, co se tím vysloveně zabývají, že to dělají na míru, že potom vlastně dodají i data třeba ze srovnatelných firm z nějakého vzorku, co je svým způsobem podobný, ať už se bavíme o lokalitě, velikosti, oboru, způsobu fungování, že to potom není. Tady mám prostě celorepublikový průzkum a jsou tam jak nadnárodní korporáty, tak maličky startupy. OK. Ty jsi zmiňovala ještě jednu věc, zmiňovala si tu fixní a bonusovou složku té finanční odměny. U jakých pozic nebo u jakých typů pozic je podle tebe jako relevantní to mít rozdělení na tyhle dvě části a u jaký naopak si myslíš, že je třeba zbytečný nebo že to nemá jako moc nějaký valný význam? Asi taková nejtypičtější je obchodní. V podstatě, když bych to měla vzít trošičku nějak to typizovat, tak buď je to pozice, co má jako velmi jednoduše měřitelné výsledky. Já tam chci lidi, co jsou orientovaní na výsledky, motivovaní výsledkama, třeba motivovaní právě tím, že mají nejvyšší čísla nebo že dostanou vysokou odměnu. Často to může být prodejní, ale je to jako jakákoliv pozice, kde ten výkon dokážu nějakým způsobem kvantifikovat a chci na to tímto způsobem vlastně tlačit. A potom vlastně high impact pozice, to znamená pozice, která má vysoký vliv na třeba výsledovku firmy, tak může mít na tohle navázanou nějakou složku nebo nějaký bonus. Oproti tomu pozice, co fakt na to má ten dopad úplně minimální, tak taky tam může mít třeba nějakou bonusovou složku typu podíl na zisku nebo jako odměna na základě zisku společnosti, ale určitě jako bude chtít spíš nějakou měsíční jistotu. Takže řekla bych, že podle toho, jak moc tam jsou měřitelný, kvantifikovatelný, nastavitelný výsledky, případně chci vlastně i lidi, kteří jsou motivovaní tím, že chtějí dodávat co nejlepší výsledky, to je právě stereotypně ten obchod. A potom pozice, co mají hodně zodpovědnosti, co jsou většinou seniornější a mají jako velký dopad na nějaký ten výsledek. A ono to může být výsledek firmy, ale může to být i nějaký počet zakázek, počet udržených zákazníků. A pak je otázka, protože čistě teoreticky nějaká forma vlastně performance a výsledku se dá řešit a nastavit u každé pozice. Někde je samozřejmě trošku abstraktnější, někde je to hodně o číslech, ale ne všude dává smysl z toho udělat vysloveně variabilní složku a někde je mnohem lepší udělat jako základní mzdu a potom třeba nějaký kvartální nebo měsíční bonus, když ten člověk něco splní nebo když má ty výsledky nadstandardní. Super. Jak často myslíš, ty jsi tedy zmiňovala příklad toho, že se může stát ve firmě nějaký, že 5 let nikdo nesáhne těm lidem na odměny ve smyslu, že prostě nikdo neřeší všechno, prostě nikdo si úplně nestěžuje, takže jako OK. Jak často myslíš, že by firmy měly jako revidovat ty odměny těch svých lidí, jestli by to mělo být minimálně jednou ročně, nebo nevím, jednou za půl roku, nebo kvartálně, nebo stačí jednou za x let? Jaký na to máš názor?
Tak záleží strašně moc, jakou má ta firma a zase budu opakovat ale strategii, firmní kulturu, vůbec politiku ohledně toho. Jiná odpověď bude v Turkisovce, jiná odpověď bude ve firmě, která má strategii postavenou prostě na tom, že všichni nabírá jenom nekvalifikovaní lidi a všichni musí být hlavně jako nejlevnější. Ale zase obecně v rámci zásek. Úplně obecně je fajn aspoň jednou ročně se podívat jednak na makroekonomické ukazatele, to znamená, nemám tady třeba nějakou inflaci nebo nějakou prostě nenadálou událost, co může zapříčinit, že sice tam mzda nominálně je stejná, ale reálně dost klesla. A zároveň, jestli se něco nezměnilo v rámci té pozice, protože může se stát, že ten člověk má víc zodpovědnosti nebo že se posunul z hlediska svojí úrovně znalostí. To se stává poměrně často, že se někam posune. Může se stát, že se mi posune právě trh, to znamená, teďka nabírám nováčky za částku, co mají všichni stávající plus 5 000, protože nejsem schopná nikoho nabrat za jinou. Zase fajn příležitost. Je nejlepší na to reagovat průběžně, ale když už to nedělám, tak aspoň mít jednou ročně nějaký datum, ať už je to výročí nástupu, nebo k 1. lednu, nebo prostě v polovině roku, nebo kdykoliv jindy, kdy vím, že se na to podívám a vlastně i ti zaměstnanci mají potom větší motivaci nebo větší jistotu v tom, když chtějí přijít s nějakým požadavkem, když vědí, že je to téma a že prostě v té firmě se nad tím někdo zamyslí aspoň jednou za čas, když je to téma, o kterém se nemluví přijde jenom ten odvážnej, co umí vyjednávat. Takže když se o tom dá prostě otevřeně mluvit, to je asi to nejzásadnější, pak už asi nehraje takovou roli to, jestli to je prostě jednou za 4 roku ta diskuze, nebo jednou za půl, nebo jednou za rok. Tam, když jako víš, že máš pochopení u toho manažera a že jako nejhorší, co se stane, takže ti řekne, že to teď není možný a vysvětlí ti proč, ale nebude to, že neprodlouží se ti smlouva, že dostaneš výpověď, že prostě nastane nějaká jako negativní událost, tak se ti o tom mnohem líp vlastně začíná a já se jenom zeptat, hele, cítím, že teďka ty práce je víc, nebo že jsem se někam posunul, nebo k tomu může být i příležitost v rámci performance managementu, performance reviews, vyhodnocování cílu, kompetenčních setkání, prostě kdekoliv, kde vlastně je možný zareflektovat, jak ti lidi pracují, kam se posunuli, jak se ta jejich náplň práce mění a to je docela hezká příležitost si říct, hele, neposouvám ho náhodou třeba z juniora už na mediora, nebo neposunula se ta pozice někam z hlediska vlastně toho, jak je pro firmu důležitá, nebo co vlastně všechno zastane. Jak často se ti stává to, že právě ty lidi přijdou sami s nějakým požadavkem nebo návrhem, že si myslí, že se třeba sami posunuli už někam a že by chtěli, aby to reflektovala teda i ta odměna? Mně přijde skvělý, že nechodí za mnou, ale že fakt chodí za manažery. To mi přijde strašně důležitý, protože je tam ta důvěra, že tam právě není takový to, já fakt to nemůžu ani otevřít, ale co vím, tak právě minimálně jednou ročně, buď když je nějaká změna v té pozici, nebo se člověk i posouvá mezi odděleními, že jo, to je taky fajn příležitost si nějakým způsobem říct, nebo v rámci výročí nástupu, tak se vlastně tohleto téma otvírá, ale je to člověk od člověka, může to být, že člověk prostě nastoupí na nějakou pozici, hodně rychle se posouvá, fakt na sobě zamaká, potom to může být i víckrát do roka vždycky nějaký milník, může to mít i takhle v rozvojovém plánu, že když se doučí něco, tak zase se posune někam dál i finančně a pak jsou lidi, co to třeba pro ně jsou důležitý i jiné věci, než ta výše mzdy. Ne, že by chodili do práce i zadarmo, ale že prostě to nejdůležitější není výše mzdy, nebo na tom nejsou vlastně závislí, jestli mají o 1000 víc, o 1000 míň a tam potom je fajn myslet i na tyhle, protože u těch se může stát, že fakt několik let nepřijdou, takže pokud se posunul celý ten tým a ten člověk vlastně odvádí dobrou práci, má srovnatelné výkony, tak prostě přijít a příjemně ho překvapit. To je určitě příjemný, no, z pohledu těch zaměstnanců. Co se děje ve chvíli, kdy za tebou přijde zaměstnanec s tím, že chce zvýšit nějakým způsobem odměnu a ty víš, že jako to nejde prostě z nějakého důvodu. Pojď, že nemáš budget, začneme tím, že nemáš budget na toho člověka, nebo celkově na odměny vyšší, než máš. Jak to s tím člověkem vlastně vykomunikovat tak, aby pořád zůstal aspoň nějakým směrem motivovaný a zároveň prostě jako neslibovat mu nějaký vzdušný zámky, že teď to nejde, ale za měsíc to bude v pohodě. Jak s tímhle pracuješ?
upřímná komunikace, fakt jako vysvětlit, že to nejde, proč to nejde, kdy to půjde. Samozřejmě toho člověka to nepotěší, ale je mnohem lepší, než víc za měsíc. Mm-hmm. Uplynou 2 roky, pořád jsme se nikam neposunuli, ale často ještě je fajn se podívat, jestli to, že není budget, je zeď pevná, anebo jestli je to nějaká čára. Může to být čára a nějak jsme to budgetovali, ale třeba hodně se posunula poptávka tady po těchto lidech, takže ta tržní cenovka se posunula někam jinam, nebo nějaký makroekonomický ukazatel na to může mít vliv, hodně skloňovaný jsou ceny bydlení, protože ono je fajn si položit, já mám takové jako protivné otázky, co občas dávám manažerům a je tady na tuhle příležitost tak je ideální, hele, jako buď můžeme tady tomu člověku vydat třeba 5 000, o který si říká, a nebo se může stát, že nám odejde kvůli tomu a potom budeme hajrovat novýho člověka. A se řekne o 15 víc. A tam prostě nenajdeme určitě za stejnou cenu, určitě minimálně těch 5, musíš hledat a zaučovat nového člověka, můžeš vybrat špatně, ale ano, může to být i o 15, o 20 víc, anebo může ta pozice být nějakou dobu neobsazená, takže jakože kde je ta hranice, jo? Na druhou stranu zase nějaký posouzení vhodnosti, pokud ten člověk chodí co měsíc, tak tam možná jako jednou to posunout zvládnem, pak si dokážeme dát nějaký plán, kdy to bude znova, ale po 10 už prostě nevyhovíme, takže tak ať to dává nějakým způsobem smysl, ale ať to není o tom jenom tady máme nějaký budget a on tam není, ale mezi tím se stalo na tom trhu práce něco, co znamená, že ta pozice už má jinou hodnotu, protože potom kdokoliv nám odejde, tak stejně budeme řešit, že nabíráme dráž a zároveň, že se k tomu musíme nějak postavit vůči těm stávajícím lidem. Jak reaguješ ale ve chvíli, kdy vlastně ten člověk si říká o víc peněz, ale nemá třeba ty adekvátní dovednosti, které by, nebo nejsou tam ty argumenty, proč mu teda vlastně jako přidávat. Je to asi předpokládám o nějakém jako hodně diplomatickém přístupu a vysvětlování, nebo prostě upřímně řekneš, hele, prostě tohle není tvoje hodnota na trhu práce, nebo jak k tomu přistupuješ? Tohle je paradoxně docela jako hezká situace, protože někdo prostě přijde, že řekne, představil bych si tolik a tolik a nemá to nějak zdůvodněný, takže co se dá udělat, poprosit ho, ať si prostě připraví nějaký zhodnocení svojí práce, ať si to vlastně obhájí. Takže je možný, že tam zjistíme, jo, já to třeba úplně tak nevidím, ale ten člověk má pravdu a posunul se, jenom to není jedno velký skokový zlepšení v jedné oblasti, ale posunul se prostě o nějakých maličkých pár kroků úplně ve všech oblastech a v důsledku toho je třeba efektivnější. Druhá možnost navrhnout nějaký plán rozvoje, kde bude mít cíle a ty budou navázaný na to, že tohle splníš a můžeme se bavit o zvýšení, takže definuji si, jaká kompetence mi tam chybí, jakou bych podporovala úroveň, jaká je ta současná, nebo jaký chování tam je versus jaký bych podporoval, dám si termín nějakého vyhodnocení nebo termíny vyhodnocování, nastavím plán toho člověka, podpořím a vlastně je to pro něj taková jako až win-win kombinace. On sice hned teď nedostane ty peníze, co chce, ale třeba je dostane za půl roku a ještě mám příležitost se fakt někam posunout a zapracovat na nějakém nedostatku a ve finále je vlastně mnohem vybavený pro to tu práci dělat, anebo případně i pro jakoukoliv potom další budoucí pozici. Takže když je tam nějaký objektivní důvod a je to něco, na čem se dá pracovat a není to prostě o tom, že ten člověk fakt jakože absolutně si to nesedlo s tou prací a fakt tam jako vůbec není spokojenost a to asi povede k nějaký další nepříjemný debatě, tak tohle je vlastně poměrně jako hezky řešitelný a může to být motivační. Musí se to dodržet, jo? Když si řekneme za 3 měsíce si to vyhodnotíme a potom případně jako zvýšení bude možný, tak za 3 měsíce si to musíme vyhodnotit a pokud se posunul, tak nějaký zvýšení tam být musí. Nesmí si to nechat vyhnít, takzvaně. Tak. Ok, ty jsi zmiňovala už párkrát v těch příkladech to, že nastupuje někdo novej třeba za víc peněz, než mají ty stávající zaměstnanci. Myslíš, že by firmy teda měly být transparentní v těch odměnách třeba jenom v rámci těch jednotlivých oddělení, že by prostě Mařenka měla vědět, kolik bere Pepíček a ona se chystá i ta směrnice Evropské unie, nebo myslím, že jsou, neorientuji se úplně perfektně v té problematice, takže předem upozorňuju, ale četla jsem, myslím to, že máme 3 roky na to tu směrnici nějakým způsobem aplikovat.
směrnice, která teda říká to, že by lidi ve stejných týmech měli vědět o tom, jaký odměny mají a mělo by to víc k tomu, že bude třeba menší pay gap a tak v týmech. Myslíš, že to dává smysl, nebo je to trochu přehnaný, protože spousta lidí se k tomu staví jako velmi negativně, co jsem tak viděla v různých diskuzích? Ono to není úplně o tom, že tady si vezmu, že mám Aničku, Honzíka, Pepíčka, Tomáše a Evku a zveřejním tady na firmní nástěnku jako jejich mzdy ještě se jménem, ale spíš, že jako bude právo vědět, jak je hodnocená jakoby srovnatelná pozice, jo, v nějakém balku, v nějakém průměru, nebo je to určitě tak, že by to bylo tady báfe, prostě platíme tolik a tolik, ale za mě určitě tam v tuhle chvíli firmy nejsou. Ono stačí se podívat, kolik firm zveřejňuje mzdu v inzerátu a to je takový jako obrázek, kde v tuhle chvíli zhruba jsme. Ale je to za mě jako pěkná příležitost se právě nad tím zamyslet. Já tady v tomhle mám vlastně jakou druhou protivnou otázku na manažery, kdyby někdo teďka šel a vytisknul by mzdy všech tvých jako podřízených a donesl by to tomu týmu a ten tým by přišel a začal by se tě ptát, tak umíš si to obhájit? A když si to obhájit umí, protože zkušenosti, znalosti, kompetence, ten člověk je výkonnější, prostě má tam nějaký objektivní důvod a když kdokoliv další přijde, já chci tyhle peníze, tak mu dokáže nalajnovat, co pro to musí udělat a ty věci jsou jako splnitelné, tak v podstatě ten tým, když ještě vezmeme, že tam můžou být nějaký takový ty časový nesrovnalosti, že člověk nastoupil v roce 2012 a člověk, co nastoupil v roce 2024, tak jestli jsou na stejný úrovni, ale tak vlastně víceméně na to dobře našlápnuto. Ale neměl by tam právě vstupovat takový ty věci, no protože je ženská a protože tenhle prostě si nadozo na pohovoru řekl o 7 víc, tak jsme mu to dali a vůbec jsme se nezamysleli, že máme úplně totožného člověka, co ještě třeba nastupoval v úplně stejné době a fakt jako všecko je srovnatelné a jenom si řekl míň. A tak jsme rádi, že je levnější, že jo, ale to není úplně ten jako nejoptimálnější. Tak hlavně, když se to pak dozví, tak to asi pravděpodobně bude vést k nějakému většímu problému, že jo, takže ať prostě to dává smysl, ať je tam důvod. Jako může to být, takže muž bere o 10 000 víc a žena o 10 000 míň, protože muž má o 10 let víc zkušeností, je lepší v nějakých kompetencích a má lepší výsledky, ale mělo by tam být vlastně nějaké zdůvodnění, co je reálný, co není. Teď si musím něco vymyslet, protože mě s tím někdo konfrontoval. Takže jako já se k tomu stavím pozitivně. Konkrétně to zahrnuje i výši mzdy v inzerátech, tam se trošku bojím, aby se nestalo to, co se stalo, tuším, že na Slovensku, aby to nebylo, že odměna na téhle pozici je 40 až 100 tisíc. A vlk se nažral, ale vlastně se nic nezměnilo, tak jenom, aby bylo by fajn, kdyby to firmy fakt vzali zodpovědně a podívali se, jestli nad tím vlastně přemýšlí dobře a jestli tam třeba na někoho nezapomněli. Když jsme trochu nakousli ten pay gap, jak velký problém myslíš, že to je v Česku? Nebo máš nějakou zkušenost, nemusí to být u vás ve firmě, ale tak nějak, když se prostě rozhlídneš po trhu, myslíš, že těch firm, kde ty rozdíly jsou jako daný jako úplně irrelevantní věcí, jako je gender v tomhle případě, myslíš, že jich je hodně? Ono, já bych řekla, že je to jako rozsáhlejší problém. Strašně záleží, do jaký jdeš bubliny, na jaký jdeš pozice. Jsou pozice, co jsou prostě stereotypně spíš ženský, co jsou stereotypně spíš mužský. Když je to na, dejme tomu, podobný úrovni mzdový, nějaký vážnosti té pozice, vstupních bariér a tak to až tak jakoby nevadí, jo? Pokud máš prostě kadeřnice pro ženy spíš ženy a barbera spíš muže, tak je to něco jiného, než když máš ženy spíš zdravotní sestry a muže spíš lékaře, primáře, přednosty, vedoucí oddělení, ředitele nemocnice a vlastně všechny ty pozice, co jsou jakoby vyšší. Takže je to hodně i o různých jako kariérních pauzách. Můžou to být děti, může to být péče o třeba někoho staršího v rodině nebo obecně o člena rodiny. Můžou to být částečný úvazky, protože když se dělají ty mzdový průměry, tak ne vždycky se částečný úvazek tam jako zapadne jako částečný úvazek. Někdy jde do té statistiky jako odměna, co tady Pepa dělá na plný úvazek a bere 30 000, Anička dělá na poloviční, protože má doma dítě, o který se stará a bere 15 a do průzkumu to vlastně spadne takhle. A může to být i se sebevědomím, ať už je to vůbec jako, jak se ženy hlásí na vedoucí pozice, o co si jsou schopní na pohovoru říct, jak často vyjednávají o mzdě, jak moc jim je to komfortní vůči mužům.
Takže já jsem koukala na statistiky, je to podle Eurostatu nějakých 15% ta mezera, podle potom průzkumu specificky vlastně v Česku. Asi jsem vzpomněla na organizaci, ale tam se uvádí tuším 16 až 22%, takže nějaká ta mezera okolo 15 až 20% tam má tendenci být a jsou bubliny sociální nebo jsou profese, kde to nejde vidět nebo to tolik nevadí a jsou profese, kde opravdu ten skleněný strop a pay gap a všechno ostatní je enormní. To stejný jsou manažeři nebo majitelé firm, co by je vůbec nenapadlo diskriminovat ženy a prostě bojují, tak když půjde na mateřskou, tak jako to zvládneme a není to důvod ji nevzít. A pak jsou majitelé firm, bohužel i personalisté, co jim vůbec nedělá problém. Prostě ne, my tady na tu pozici chceme chlapa. Nepůjde na mateřskou, nebude mít děti. Takže to je takový nemilý téma. strašně záleží vlastně, kam se člověk podívá a umím si i představit, že když se člověk podívá třeba, udělal by si průzkum mezi HRisty, to je hodně ženský obor, tam dokonce od jednoho mužského kolegy jsem i slyšela, že byl jako muž diskriminovaný, že vlastně víc tam chtěli vlastně ženy, tady v tomhle oboru, tak je možný, že dostane úplně jiný příběh, než když se podívá třeba do IT, kam vlastně vznikly na tom, že ženy často, jako je to stereotypně mužský obor a ženy často čelí nějakým bariérám si vstupu do toho oboru, nebo když se podíváme na vrcholový management, kde ještě se můžeme bavit jednak o poměru muži-ženy a taky se můžeme bavit o nějakém jako věku a jakým generacím jsou vůbec tady ty pozice otevřený. Tak ta směrnice by tomu snad mohla aspoň trochu pomoct tady těm nerovnostem, tak uvidíme, jak se to bude dál vyvíjet v Česku. Mám tady další takovou trochu deprimující otázku asi. A to sice od naší Gen Z kolegyně. Když jsme se bavili o tom, že budeme chystat tenhle podcast, budeme se bavit o odměnách, tak jí vlastně zajímalo hodně to, jak motivovat lidi z mladé generace, který třeba už teď vědějí, že přestože budou celý život fakt jako tvrdě pracovat, budou si nějakým způsobem spořit, tak zmiňovala se ty ceny bydlení, tak si třeba nikdy nevydělají na to, aby si vzali tu hypotéku nebo aby si prostě nějakým způsobem jiným koupili nemovitost, což prostě to bydlení samozřejmě je pro všechny jako zásadní otázka. Jak můžeš motivovat tyhle lidi, aby prostě, protože spousta těch lidí si třeba řekne, no tak jako by nemám teda důvod chodit každý den od 9 do 5 do práce, můžu prostě si tady vydělat nějaký bare minimum na to, abych nějak přežil a nemusím prostě tohle vůbec řešit, tady si nějak s nějakýma meetingama prostě otravovat. Nebo nebudu šetřit na tu hypotéku, na kterou než naštěstím 2 miliony jako 20%, tak najednou už budu vrcat 4, tak místo toho budu cestovat. Přesně tak, tyhle různý jako přístupy k tomu, co je vlastně hodnota těch peněz nebo na co je využít. Jak můžeš motivovat lidi, protože mezi nimi samozřejmě spoustu jako talentů, spoustu chytrých lidí, spoustu lidí, kteří tu firmu můžou posunout úplně jako někam, kde by bez nich jako nebyla. Jak je motivovat teda jinak třeba než těma financema? Co se týká situace na trhu s bydlením, to obecně asi firmy nevyřeší, takže spíš je to o tom vlastně, jaký jsou podmínky v rámci té práce. Umím dát ty práci smysl, vědí, proč dělají to, co dělají, jak ta jejich pozice vlastně přispívá vůbec k výsledkům firmy. Hodně záleží, nebo co vím, co se děje vlastně u mladších lidí, že si i vybírají firmu, pro kterou dělají, že chtějí nějakým způsobem sociálně ohleduplný firmy nebo produkty, kterým věří, nebo aby ta firma jim nějak pomáhala k lepší budoucnosti, nebo obecně, aby pomáhala prostě k tomu, aby se žilo líp. Může to být o nabídnutí flexibilních podmínek, právě to, že je možný dělat měsíc z Thajska, potom měsíc v Česku, potom zase měsíc z Nového Zélandu, potom si vzít 25 dnů dovolený v kuse procestovat Evropu, potom zase měsíc z kanclu, takže jakože budou se asi měnit úvazky, budou se měnit formy spolupráce a bude vlastně tlak na ty firmy, aby opravdu jako chovali se zodpovědně a témata jako udržitelnost, etika a aby nějakým způsobem byli vlastně schopní oslovit mladou generaci a plus zase jako smutný téma, ale potom nejrůznější vlastně předsudky, jestli
člověk, co nemá žádný takový ty hodnotný pracovní zkušenosti, schválně dávám uvozovky, protože jsou firmy, co počítají jenom celý úvazky jako pracovní zkušenosti, ale přitom člověk mohl celou výšku působit v nějaký studentské organizaci, na nějaký brigádě, může mít spoustu přenositelných dovedností, co může uplatnit. Takže vlastně nějaká obecně práce s mladýma lidma, nabídnout nějaký rozvoj, co jim může pomoct v té další kariéře. OK, super. Takže prostě nefinanční benefity. Jsme ostným můstkem u benefitů. Mě by zajímalo, co ty aktuálně považuješ za nějaký nejdůležitější benefity, nebo benefity, o kterých se třeba nejvíc uchazečů, jako, na který se nejvíc uchazečů ptá, nebo který nejvíc ti jako chválej, nebo víš, že nejvíc využívají, co mezi ně aktuálně patří? Já bych to rozdělila na 2 skupiny. Jsou minimálně zase, to jsou ty sociální bubliny, jo? Takže je úplně možný, že v jiném oboru to bude jinak, ale kde se pohybuju já, menší firmy, startupy, hodně knowledge economy, tak tam už 5 týdnů dovolený naprostý standard, v podstatě v inzerátu to uvádějte, protože když to neuvádíte, tak je jasný, že nabízíte jenom 20, ale nebere se to jako nějaký odlišující benefit, nějaká flexibilita, minimálně prostě možnost home officeu a flexibilní pracovní doba, kafe zdarma, to je takový jako, taková popelka, lidi se tomu strašně smějí, většina, a potom je druhá skupina, co si někdy za kafe v práci platila a třeba toho kafe pije docela dost, aby mu tam zahučalo. Takže to jsou takový benefity, co jakože když je nemáte, tak vám to tu pozici zhorší, ale když je máte jako firma, tak tu pozici úplně nezlepší. A potom jsou benefity, co jsou oblíbený, a to strašně závisí na tom, jaký typ lidí máte ve firmě, jaký věkový průměr. U nás extrémně frčí multisportka, fakt jakože bych řekla, že 3/4 kolegů mají multisportku. A pak jsme hodně na jídlo, takže máme různé dobrodky v kancelářích a ono je to fajn, když člověk prostě má na něco chuť, tak nemusí mít naplněný šuplík u stolu, ale může si prostě dojít do kuchyňky. A obecně flexibilita, vzdělávání a rozvoj, potom zamyslím se. Potom různý třeba i netradiční benefity, anebo naopak jako stabilizační benefity. Ty stabilizační, to jsou většinou nějaký buď finanční příspěvky, kdy třeba nemám úplně takovou mzdu, jakou bych si představovala, jsem absolvent, bydlím v centru Prahy, nájem je drahej a prostě víc mi nedají, ale vím, že tady mám stravenkovou kartu, ze které si nakupuju jídlo, tady mám příspěvek na dopravu, životní pojistku mi platí zaměstnatel, penzíko mi platí zaměstnatel a vlastně ty benefity mi tím jako hodně ušetří. Co je fajn si uvědomit, tak pro každýho nemá ten benefit stejnou hodnotu. Dejme tomu, že já sponzoruju multisportku jako firma, dám do toho 800 měsíčně, lidi to mají zadarmo a pro někoho je to prostě tak to mám, protože je to zadarmo, nebo když ji mám třeba za 200, tak to jsou jako vyhozený 200, protože ten člověk prostě cvičit nejde. Ale pro někoho jiného, kdo chodí do posilky každý den, nebo kdo má nějaký nákladnější koníček a berou tam multisportku, tak to může znamenat, že ušetří 5 000 měsíčně a třeba si může vybrat firmy, kde nabízí multisportku. Pro někoho, kdo má třeba rodinu daleko, nebo pečuje o dítě, nebo nebydlí jenom úplně blízko práce, tak může být naprosto zásadní home office. A pak budou lidi, co do práce chodit vlastně chtějí, a protože doma třeba nemají takové podmínky, nesoustředí se, chtějí se potkávat s kolegy a nějaký home office je vůbec vlastně nezajímá. Jsou lidi, co chtějí nejen 25 dnů dovolený, ale ideálně 6 týdnů a víc. A pak jsou lidi, co mají problém vyčerpat 20, protože prostě nejsou zvyklí cestovat a spíš třeba volný čas tráví po večerech, o víkendech, nebo zase mají malý dítě, nemají prostě moc prostoru cestovat a spíš si to vlastně berou na nějakou výpomoc doma. Já tady teďka trošku škatulkuju, samozřejmě každý člověk, co má malý dítě, nebude stejný, ale že prostě ten benefit, co mě jako zaměstnavatele stojí nějakou částku, tak a toho zaměstnance buď stojí nebo nestojí nějakou částku, tak pro někoho může mít fakt jakože větší hodnotu, než kdybych mu přidala 2000 a pro někoho to může být ne, já chci prostě hlavně peníze. Jasně. A až to už je pak prostě o individuálním nastavení každého asi člověka a jeho nějaký životní zrovna fáze a situace. Jasně. Ještě vlastně taková klasika, nějaká forma vlastně podpory jídla, příspěvku na stravování,
když má člověk nejen kafe zdarma, ale dobrý kafe zdarma, nějakou mini pražírnu, tak si tím může udělat plusový body u lidí, co mají rádi kafe. Takový zase benefit, nebenefit jsou team buildingy, záleží zase něco jiného je, máme team building v kanclu a koupíme pizzu a něco jiného je jednou ročně jezdíme na firmní dovolenou do Španělska. Tak je to zase jako jiná hodnota, ale obecně asi kdybych měla doporučit, co frčí, tak zaměřte se na to, jaký lidi máte ve firmě, jaký lidi chcete vytahovat, jestli cílíte prostě na Gen Z absolventy, nebo jestli je váš věkový průměr 45+, a zeptejte se lidí, oni to jako řeknou. A asi jako relativně nejlepší výsledek je, když se zeptáte těch lidí a máte 40 lidí a dostanete 41 odpovědí, protože to fakt znamená, že nic nechybí z toho, co by bylo zásadní pro všechny, ale spíš už to jsou takový jako nice to have věci, co třeba člověk někde měl, tady nemá, ale není to, že všichni ne, prostě tady s tou dovolenou se nedá vyžít, já potřebuji týden víc. Jenom jsem se chtěla vrátit k tomu, jak jsi zmiňovala to placení kafe, protože to je, vlastně s tím jako hrozně souhlasím. Já jsem docela jako kavárenský povaleč, to je jako jedna věc, takže já kafe zadarmo vždycky uvítám. Ale pamatuju si na jednu svou pracovní zkušenost, kde se kafe platilo, a to nebyl jako až takový problém ve smyslu, že mě by vadilo za to zaplatit, ale platilo se jakoby do takové mističky přesná částka. A já jako totálně cashless člověk, který prostě nenosí absolutně u sebe peníze nikdy, tak pro mě prostě najít někde 10 korun, abych zaplatila si tu jednu kapsli nebo prostě jedno to kafe, bylo prostě tak strašně otravný, jako tak strašně. Takže úplně jako, jo, je to samozřejmě, když je kafe jediný benefit, tak to asi není úplně jako ideální, ale určitě si nemyslím, že to je jakoby bezcenný benefit nebo nějaký smíchuhodný benefit, takže jenom jsem to chtěla ještě okomentovat, ale Je to tak a jinak asi obecně jako 2 kategorie, co si myslím, že i do budoucna budou vlastně zajímavý pro lidi, je to podpora fyzického zdraví, protože velká část práce je buď nějak fyzicky náročná, člověk při tom něco zatěžuje, měl by kompenzovat, anebo je u počítače a naopak vlastně člověk zatěžuje tady drobné skupiny svalů a oči a zbytek těla vůbec. Potom mentální zdraví, takže péče o svůj obecně well-being a vzdělávání. A teď nemyslím taky to vzdělávání jako BOZP kurz a to, co potřebuji k práci, ale možnost vlastně vzdělat se i v něčem, co můžu využít, nebo osobní rozvoj, co mě jako člověka někam posune. Napadá mě k tomu ještě jedna věc. Co když chci já jako zaměstnavatel svým lidem prostě nějak zpříjemnit teda tu pracovní zkušenost nebo práci jako takovou, ale nemám na ten benefit třeba velký budget. Je něco, co můžu prostě udělat jako zavíst od zítřka a nebude mi to stát jako skoro nic a bude to mít nějaký fakt jako fajn pozitivní efekt na ten pracovní život těch lidí? Napadá ti nějaký takový benefit? Ono jako spousta super benefitů je nebo může být zadarmo nebo za relativně nízký náklady. Může to být jsou jako různé kategorie, co je úplně zadarmo, co mě vůbec nic nestojí, tak je domluvit prostě s nějakýma svýma partnerama, slevy, zvýhodněný podmínky, různý prostě versus zdarma. A to mám fakt prostě zadarmo a je tam spíš potřeba vlastně vložit čas do tohoto domluvit. Co mě stojí jenom na ušném zisku, tak když mám jako firma nějaký vlastní produkt, tak ho nabídnou zaměstnancům zase zdarma výrazný zvýhodnění. Nebo potom věci, ke kterým se člověk nedostane jako B2C, co musí být prostě B2B, úplně typicky multisportka. Jo? No, když na ní nebudu jako firma přispívat, bude dražší, ale budou lidi, kterým se to vyplatí a mě to fakt stojí jenom nějakou tu administrativu s tím, protože si to může vlastně ten zaměstnanec hradit úplně sám celý. Potom, co už něco stojí, ne třeba v přímých nákladech, ale v nepřímých, tak jsou různý právě dovolený si, kde je prostě víc volna. Ono, když si člověk spočte ty náklady, tak to číslo je docela vysoký. Na druhou stranu zase má to pozitivní efekty a nestojí to, že musím z budžetu vzít něco peníze kupovat, a něco koupit. Větší flexibilita, ta je zase úplně zadarmo, pokud prostě umím dobře manažovat lidi, tak jim můžu nabídnout home office, můžu jim nabídnout flexibilní pracovní dobu a zase bude spousta lidí, pro které je tohle to nejdůležitější. A nebo vzdělávání, to zase není úplně levný, pokud to chci dělat kvalitně, ale zase to má návratnost, že když prostě budu ty lidi smysluplně vzdělávat, budou se mi chovat líp, budou podávat lepší výkony, budou spokojenější, takže se mi to zase někde vrátí. Takže jsou benefity, co jsou vysloveně jako zero budget, anebo potom takový ty low budget, kde nejvíc vlastně trvá do toho vložit nějaký čas a nějak to nachystat. Když řeknu,
aby zaměstnanci prostě jednou měsíčně přišli a měli v kuchynce nějakou snídani nebo nějaký dobroty, tak můžu je za draho koupit už hotový, nebo si můžu relativně za pár korun nakoupit ty ingredience a jenom do toho někdo musí vložit čas, aby to nachystal. Ale zase je to něco vlastně, co udělá radost. Jo, to jsou určitě skvělý tipy. Ještě mě zajímá, ty jsi zmiňovala třeba tu dovolenou, víc týdnů dovolený. Co taková neomezená dovolená, jak ty se stavíš? Myslíš, že to je nějakým způsobem udržitelný, nebo že si myslíš, že protože spousta lidí přesně jsou na to jako různý názory. Tak co se to myslíš ty? Myslíš si, že to je benefit, který dává smysl, nebo je to moc snadno jako zneužitelná věc třeba? Já jsem neomezenou dovolenou nikdy neměla, takže nemám praktickou zkušenost, nicméně jak se na to dívám, vidím tam jak pozitivní, tak negativní efekty. Obecně jde to jenom v určitý firmní kultuře, musí tam být poměrně velká míra zodpovědnosti a ownershipu, musím si být jistá, tam fakt jako nemám lidi, co by to zneužívali, co by ještě jakože třeba jim nevadilo, že si vezmou dovolenou, nemají hotovou práci a teďka mi to zavalí ty zodpovědní, co si tu dovolenou nevzali, takže to je nějaká prerekvizita. Potom z toho pozitivního jsou lidi, kterým to fakt jako neskutečně usnadní život, co prostě ani nemusí využívat, že by měli 100 dnů dovolený ročně, ale že prostě jeden rok si můžou naplánovat cestu kolem světa a vzít si víc a další rok zase si můžou vybrat míň. Na druhou stranu ty negativa, co tam vnímám, tak krom samozřejmě nějaký zneužitelnosti, tak i to, že pořád je nějaký zákonný nárok na dovolenou a vlastně ono někdy je vedlejší efekt, že si to třeba lidi nechtějí brát tu dovolenou, aby nevypadali jako, že zneužívají systém, aby prostě nebyli ti, co mají nejvíc a najednou, když se nehlídá, že tady je ten balíček 25 a 20, 30 dnů, co si musíš využít, tak najednou v listopadu zjistím, že jdu celý firmě nařídit měsíc a půl dovolený, protože nikdo si ještě nevzal ani to, na co má nárok ze zákona. A nebo potom, aby to vlastně problémy, co by se měly řešit jinak, tak to byla taková ta náplastička. Cítím se přetížená, vezmu si dovolenou, vrátím se, teďka mi toho hodně napadalo za dovolenou, takže jedu na 40%, cítím se úplně v háji, vezmu si dovolenou Jasně, a takhle jedem a vlastně dostaneme se postupně k nějakému vyhoření. Takže za mě je tam jako velké množství věcí, co je fajn si pohlídat, ať už z hlediska těch zákonných limitů, nebo z hlediska toho, že vlastně fakt to lidi využívají k větší spokojenosti, k většímu wellbeingu a ne třeba právě k tomu, že se dostanou do nějakého kolečka, ze kterého se blbě vystupuje. Ještě další benefit, který já osobně hodně vnímám ve svém okolí a i v těch jako rychle rostoucích firmách, řekněme, je zájem o e-zopy. Vnímáš to taky, nebo máš třeba i od vašich zaměstnanců nějakou poptávku po e-zopech, nebo... Za mě zase otázka bubliny. Myslím si, že hodně aktuální vlastně ve startupech a s tím, že vnímám to hodně v rámci takového toho náhradního odměňování. Mám prostě úplně nový startup, třeba ještě nejsme tak etablovaní, ale chci lidi, co mi to pomůžou rozjet, nemůžu je zaplatit tak, jak by je zaplatila většina firm na trhu, takže jim nabídnu vlastně tady ten bonus. A pro některé firmy startupový typicky, tak je to vlastně součást odměňování. Na druhou stranu v Česku k tomu není úplně šťastná legislativa, takže tam ty omezení zatím ještě jsou a bohužel je tam poměrně vysoká daňová zátěž potom. OK, tak pojďme se podívat ještě na nějaký, řekněme, nebenefitový možnosti motivace těch zaměstnanců. Já hodně vnímám, a myslím, že nejsem jediná, myslím, že každý člověk, kdo se jednou za čas podívá na LinkedIn, tak minimálně jednou prostě uvidí slovo nebo slovní spojení work-life balance v nějakém kontextu. Mně osobně už to přijde jako vlastně hrozný buzzword, protože se to fakt používá skloně úplně ve všech možných příkladech. Jak právě docílit toho, aby nějaká ta vyváženost toho pracovního osobního života nebyl právě jenom nějaký jako buzzword, ale aby to opravdu jako těm lidem jako zvýšilo nějakým způsobem kvalitu života. Jak třeba ty k tomu přistupuješ, jako nevím, jestli máš nějaký konkrétní jako metriky, který třeba hlídáš u těch lidí, jako že tady Anička prostě pracuje každý den 12 hodin, tak jestli prostě Aničce říct, hele, děláš toho zbytečně moc, můžeš toho dělat míň, nebo pracuješ s tím nějakým způsobem takhle, že bys sledovala třeba ty jednotlivý lidi, jakým způsobem odvádějí nebo neodvádějí tu práci.
takhle, když jako o někom vím, že je v práci jako od nevidím do nevidím, tak se snažím to adresovat jenom s tím člověkem. Hele, seš v pohodě a jako děláš to, protože ti to takhle vyhovuje, nebo teďka plánuješ nějakou dovču a chceš mít přední čistý stůl, nebo prostě je ten workload takovej, že fakt jako to nejde jinak a musíš tady ty 12 sedět, takže to je hodně individuální. Jako nestává se, že by tohle byla celá firma, jo? To jsou často třeba jako 1-2 lidi a pro některý z nich je třeba i práce nějaká forma. Něco se mi děje v osobním životě, já to tak mám, takže to zmiňuji, něco se mi děje v osobním životě, nechci na to myslet, tak se prostě zakousnu do něčeho dalšího. Každopádně z hlediska wellbeingu za mě je fajn vlastně dát si pozor na to, jaký chování odměňuju, aby nebyl top performer, co je nejvíc oceňovaný a na každém firmním akci se vyzdvihuje člověk, který jako je ten příklad někdo, kdo odesílá e-maily, poslední pošle ve 2 ráno a s dalšíma začne v 6. To je jako vlastně zase jít tím příkladem a vůbec o tom tématu vlastně mluvit, jo? Že existuje nějaký jako mentální zdraví, že se stresem je fajn nějak pracovat, mít právě benefity, co třeba podporují mentální a fyzický zdraví, od té multisportky pod třeba přednášky, možnost nějakého coachingu, takže za mě prostě jako mám ráda takovou tu ideu, že lidi prostě jsou samostatní, nastaví si to, jak to potřebujou. Na druhou stranu, ať není tabu říct i to, já mám teďka fakt nějaký prostě těžký období, potřebuju teďka dočasně pracovat víc, míň, potřebuju nějak podpořit, tak ať nemají vlastně lidi pocit, že si to musí řešit všude jinde. Hlavně, ať se to nedozví v práci, nebo z toho bude průšvih. Jo, ok. Napadají ti ještě nějaké jiné možnosti, jak motivovat ty lidi jinak než finančně, nebo nějakýma konkrétníma jako oficiálníma benefitama, jako řekněme to, co oficiálně prostě firma nabízí? Zdravá firmní kultura, smysl práce, transparentní komunikace, takže když fakt jako jasně vím, kam jako firma jdeme, proč děláme to, co děláme, čeho chceme dosáhnout, dobře o tom komunikujeme, vlastně ti lidi vědí, co se v té firmě děje, vědí, jak jakákoliv role přispívá k úspěchu, jo? Že recepční tam není proto, aby se točila na židli a byla hezká, ale že taky je to prostě role, co má nějaký význam v těch cílech a co má přínos. A potom hirovat dobře, budovat zdravou firmní kulturu, snažit se mít lidi na správných místech, rozvíjet je, ať prostě není práce něco, kde 10 hodin mačkám červený tlačítko a pak jdu domů, ale je to něco, kde vidím, že to má nějaký výsledek, smysl, přínos a já jsem na to i pyšnej. Ok, super. Podíváme se ještě trošku do budoucnosti, na to, co nás tak nějak jako čeká, nebo co jsou nějaký aktuální trendy. Myslíš, že firmy by se měly začít nějak víc aktivně připravovat na tu směrnici, o které jsme se tady bavili, že jakoby, protože jak to vnímám já, tak mi přijde, že jakoby se vlastně nic neděje jako zatím, a to, že by se to do 3 let mělo nějakým způsobem aplikovat, tak mi přijde, že jako OK, napsalo se o tom pár článků, ale že by jako reálně došlo už k nějaký akci v těch firmách, mi přijde, že úplně není jako pravda, ale třeba jsem jenom já nějak zaciklená v nějaký bublině. Za mě super minimálně se nad tím aspoň trošku zamyslet. Třeba si udělat právě tu mzdovou architekturu nebo nějaký ty grady, nějak si to zasadit a říct si, tak tady na pozici PPC marketáka, tak se pohybujeme od X do Y s částkou a všichni lidi nám spadají semka. Jak to mám s ostatníma pozicemi v marketingovém oddělení vůči tomu, zase ten impact, náročnost, kritičnost té pozice, jaký mají třeba dopad na ty výsledky. V rámci té jedné škatulky, jak mám ty lidi rozložený. Když tam mám Pepíka, Toma, Aničku a Evu, tak když mají Anička a Eva nejmíň, tak je to proto, že jsou nejjuniornější a že prostě nemají ty zkušenosti. Nebo je to proto, že nastoupili do firmy před 5 rokama a jenom když nastoupili jako noví lidi za víc, tak si nepřišli to zvýšení. Nebo to ani neumím vysvětlit a je to prostě proto, že to jsou ženský a můžou odejít na mateřskou. Jo? Takže minimálně vlastně nad tímhletím se zamyslet, udělat si analýzu, podívat se, jak vlastně ty pozice si tam jakoby stojí a jestli náhodou tam nemám nějakou na koho jsme zapomněli třeba jenom, nebo jestli prostě někoho neblokuje šéf, protože nějaký osobní antipatie, nebo si prostě nemyslí, že žena dokáže tu práci odvíjet stejně dobře, ale přitom výsledky má lepší než muž v tom týmu.
Takže udělat si minimálně nějakou revizi. OK, jo, to je určitě super v každé firmě vlastně se na tohle podívat aspoň prostě jednou za čas. No. Co by podle tebe firmy měly udělat v té oblasti benefitů, aby byly pořád relevantní pro kandidáty třeba za, nevím, 5 let? Co jsou jako nějaký trendy v těch benefitech, který by měly buď to už mít teď jako must-have benefit, nebo ty, který myslíš, že budou jako do budoucna žádaný? Já si myslím, že spíš už jsou nějaký benefity, co jsou trošičku outdated. Typicky, ať už to jsou různé jako stravenky, papírové poukázky, protože teď už je možnost, jak buď to vyplatit jako čistý peníze, nebo jak minimálně to mít jako nějakou ekologičtější třeba platební kartu. Takže ono jako vyzvednout si každý měsíc na HR balíček stravenek, tak není úplně ta nejlepší možnost. Nebo právě to platím si za kafe, musím jezdit každý den do kanceláře, ale v perimetru 5 kilometrů se nedá zaparkovat a firma prostě má parkovací místa jenom pro management a tady tyhle ty vlastně věci, co jsou takový, až se dá říct, skrytý překážky. Já jsem na jazyku ještě jeden benefit se neaktuálně, ale polkla jsem si ho, když si vzpomenu, tak ti ho ještě dopovím. A potom poslouchat vlastně kandidáty, poslouchat tu svoji cílovku, co se mi do té firmy hlásí a lidi, co v té firmě už jsou, o co mají zájem, o co si říkají, na co se ptají, jestli prostě se mi všichni ptají, jestli mám 25 dnů dovolený a já mám furt jenom 20, tak by možná bylo fajn se na to nějakým způsobem podívat. Myslíš, že nás čeká i nějaká jakoby revoluce v odměňování s příchodem AI ve smyslu, že by si, jako je to hodně jako takový banální příklad, jo, ale mohl by si zaměstnavatel říct, OK, ale tady prostě půlku kódu prostě může napsat ChatGPT, takže nemusím platit tomu kodérovi tolik, co mu platím, protože prostě to není jeho práce v uvozovkách. Myslíš, že nás čeká jako něco podobného, nějaký podobný jako switch v tom odměňování, nebo je to blbost? Myslím, že to bude mít spíš takový jako strukturální vliv, že některé pozice už nebudou potřeba a zase vzniknou nějaký jiný pozice, co potřeba budou, takže třeba někdo, kdo dokáže AI implementovat, kdo dokáže v tomhletom školit a oproti tomu zanikne nějaká data enter, co prostě AI zvládne líp, nebo že to zahýbá jakoby s množstvím těch potřebných pozic a vůbec efektivitou těch lidí. A zeptala jsem se AI vlastně na tady tuhletu otázku. Okay. A AI mi odvětila, nebo GPT mi odvětil, že v rámci revoluce v odměňování, takže dokáže vlastně rychleji reagovat, dokáže hlídat, aby to nebylo diskriminační, což mě zaujalo, protože AI dokáže být pěkně diskriminační, pokud ji k tomu dám jako diskriminační vstupy. No jasně. Nezadám ji jako diskriminuji, jo? To jako dělat nechce, to nějaký etiku má, ale pokud prostě zadám vstupy, co jsou biased a zadám jí pattern, že tady 1000 žen v organizaci bylo zásadně méně než 1000 mužů, tak by mě jako velmi zajímalo, jestli dokáže říct, hele, tohle je diskriminační, anebo jestli bude brát jako úplně v pohodě, že jakmile má někdo o vás za jménem, tak prostě vstupní data prostě. Takže to mě celkem zaujalo. Každopádně nějaká vlastně rychlejší reakce, zpráva v rámci těch systémů. Myslím si, že pro nějakou jako analýzu zase může pomoct, nemusí to být nějaké vyhodnocování dat a teda AI tvrdí, že dokáže být objektivnější, ale upozorňuje na její etické používání. OK, no tak uvidíme ještě, co se bude v tomhle kontextu dít. Na to jsem taky docela zvědavá, upřímně. OK. Pojďme teďka k pár posledním závěrečným otázkám. Mě by zajímalo, jestli máš nějakou jako fun fact historku nebo nějaký příklad toho, nějaký jako zvláštní situace, která se ti kdy v kontextu odměňování stala, jakože třeba někdo přišel a řekl si prostě nějaký nesmyslný peníze, nebo naopak někdo přišel a řekl si mnohem menší jako hodnotu, než jako vlastně má na trhu práce. Nevím, jestli máš něco podobného, co jsi někdy zažila a vrlo se ti to do mysli. To mi nepřijde jako nějak jako úplně bizarní situace, zejména ta druhá. To naopak je jako moje docela oblíbená situace, pokud já mám budget na pozici 35, ten kandidát odpovídá prostě tomu profilu, co si představuju za těch 35 a řekne si o 25, tak si myslím, že jako úplně nejhezčí mu pak volat a říct, no tak my vás jako berem a vy jste chtěl těch 25, takže my vám dáváme
32 s možností prostě navýšení třeba po zaučení na těch 35, jo, že tohle je fakt jako, že to nejlepší, co se může stát. krásně řešitelný, protože toho člověka můžu potěšit ještě předtím, než nastoupí a v tom budžetu to mám a pokud zase mám všechny ostatní lidi v nějakém rozmezí, tak se ho nepodstrelím o 5 000 jenom protože si to řekl. To jako potom spolíhat na to, že to nezjistí, tak to je takový, nedoporučuju to. A když si člověk řekne úplně nesmysl, se občas stane, což mě zaráží zejména z toho důvodu, že my zveřejňujeme vlastně rozmezí a je to reálný rozmezí, takže když tam máme prostě 40 až 50, tak to znamená, že si opravdu člověk odnese 40 až 50, nedáváme tam 40 až 200. A jako jasně, ale to se děje, no, často. Ale občas prostě přijde někdo, kdo na tuhletu pozici chce 100. A to tak jako koukám a říkám, no tak my máme budget takovej, tak děkuju a rozloučíme se. Jako, jsem zastánce toho se bavit ve chvíli, kdy ten rozdíl je malej, kdy vím, že je to plus 10, mám manévrovací prostor na své straně plus 5, tak říct, my se můžeme dostat sem, je plus zase tyhle benefity, možnost nějakého zvýšení, co pro toho kandidáta může být zajímavý, třeba z toho, co už zmiňoval. Je to pro vás zajímavý, chcete se dál bavit, nebo ne, prostě ten rozdíl je velký, nebo když se nepotkáme o 1000, tak pojďme se bavit, jo, to je stejně pravděpodobně, že ten člověk uhne, jako to, že my to v budžetu najdem, ale jako stává se občas, že ten rozdíl je jako veliký a to pak fakt jenom člověk poděkuje, rozloučí se. A nemusí to být, že se jako nadstřelí, že můžou být firmy, kde prostě ta pozice je hodnocená takto, ale spíš mě jako líto, že z mýho pohledu zveřejnili jsme tu odměnu, dělali jsme všechno pro to, aby ten člověk věděl, co vlastně nabízíme a potom zbytečně si 10 minut povídáme, než teda zjistíme, že se nepotkáme úplně diametrálně a mohla jsem mu těch 10 minut a to posílání CVčka, průvodního dopisu a všeho vlastně ušetřit. Ještě otázka, jestli to neposílá AI. To je taky možnost. Co vím, že jako lidi nedokážou moc zkousnout a fakt jim to vadí. Když mám jako firma nějaký produkt a nenabídnu vůbec žádný zvýhodnění. Jo? Dejme tomu, že jsem letecká společnost a nenabídnu ani 1 euro dolů prostě z letenky nebo nějakou možnost jako výběru přednostních sedadel zdarma, nebo že ten člověk má zdarma, nevím, odbavený zavazadlo, ale prostě kupuje se to úplně za stejnou cenu jako člověk, co je zvenku, anebo třeba ještě za horší, než když je nějaký věrný zákazník, tak to je jako, že to je za mě úplně mimo, protože ti lidi nedokážou pochopit, proč jim to nemůžu nabídnout. Jo? Ne každý produkt je třeba vhodný na to, aby byl úplně zdarma, ale minimálně nějaký zvýhodněný, nějaká možnost slevy, nějaká možnost třeba to zlevnit i svým blízkým. To za mě je fakt jako... Jo. Ten ušlej zisk versus ta spokojenost, je tam za mě tak malý rozdíl a pořád můžu mít třeba platícího nebo spokojenýho zákazníka, ambasadora ty značky, že to je fakt jako... Chápu lidi, že to nechápou. Jo, tak jako určitě se to odráží právě tak i na nějaký jako loyalty a tedy, že nějakým employer brandingu a tak dále, no. Ok, super. Posledních pár otázek. Zajímalo by mě, co bys ráda zavedla u vás ve firmě, kdybys měla úplně neomezený budget, nebo kdyby tě prostě nevázal budget, nevázal by tě nějaký jako procesní věci, že by to nešlo zavíst z nějakého prostě, nevím, důvodu. Co je něco, co třeba nemáte a chtěla bys to u vás ve firmě pro tvoje kolegy? Tak kdybych měla úplně neomezený budget a prostě věděla bych, že tady je miliarda čistě na benefity, tak to by samozřejmě bylo krásný. To by došlo na všech těch 41 typů, co se pro ně vyjádřil jeden člověk. Ale to jsou potom takové věci, jako že fakt můžeš podpořit úplně každou tu oblast. Můžeš nabídnout, nevím, masáže placený firmou, můžeš nabídnout nějaké jako fitko a tréninky placený firmou, můžeš nabídnout coaching a terapie placený firmou, můžeš team buildingy dělat, že fakt jako všechny zbalíš a letíte na ten týden do Španělska, nebo všechny, co chtějí. Můžeš mít stejný počet firmních aut jako počet lidí ve firmě a každý ho může používat k soukromým účelům, takže když je neomezený budget, tak to si myslím, že těch nápadů by byla spousta a spíš by bylo asi fajn jako vzít to po těch oblastech a v každý jako zainvestovat víc. Nicméně to se fakt bavíme prostě o tady miliardových budgetech na čistě jenom benefity, ale já vnímám fakt jako hodně důležitou tu podporu vlastně jak mentálního, tak fyzického zdraví a
ta možnost i třeba smysluplných aktivit jakoby za odměnu, jo? Že prostě teďka pojďme máknout, splnit nějaký cíl a všichni tady letíme do Španělska nebo do New Yorku nebo kamkoliv jinam, tak to by bylo hezký. No, to jsou většinou jako jedné velmi nákladné možnosti částky, no. A i organizačně náročný. OK. Tak úplně závěrem by mě zajímalo, co považuješ ty osobně za nějaký svůj největší úspěch v Ulov Domov, co se týká právě nějaký motivace kolegů, jestli máš něco, co prostě si říkáš, že to se mi fakt povedlo, prostě kvůli tomu nebo díky tomu teda jsou lidi šťastnější, spokojenější a máme třeba lepší výsledky a tak dále. My to máme formou takových jakoby milníků nebo akčních kroků, takže třeba jsme redefinovali vizi a misi, nastavili jsme firemní hodnoty, pracovali jsme hodně na pilířích firemní kultury, pracujeme i na komunikaci, že jako si myslím, že komunikujeme mnohem víc věcí, právě i třeba na základě podnětů zaměstnanců, co jim chybělo. Děláme interní newsletter například. Hodně se snažíme představovat ty týmy, aby fakt každý ve firmě věděl, co ty další týmy dělají, takže děláme dotazníky spokojenosti a plus checky pravidelný, taky vždycky, když tam jsou nějaké podněty ke zlepšení, tak se snažíme je pověnovat se jim, buď dát zpětnou vazbu, že jako děkujeme, ale nejde to, když se ten člověk podepíše, je to jako anonymní, nebo minimálně prostě předat tomu člověku, co má vlastně tu oblast, která se to týká na starost. Takže spíš vlastně děláme tady tyhle ty kroky a většina z nich není jako one and done, ale spíš je to dlouhodobý závazek a věci, co jsme začali s tou iniciativou a teď se děje pravidelně. Takže mám fakt jako velkou radost v tom, že a to není jenom o mně, to je o celém mým týmu, takže tady všechny ty věci, co jsme vlastně zavedli, tak fakt se jim věnujeme a pracujeme na tom a vlastně kolegové čtou newslettery, vyplňují dotazníky, reagují na komunikaci, že vlastně to vypadá, že v té firmě se to vlastně potkává. Tak jo, super. Tak já doufám, že takhle to bude i v dalších firmách, že se to bude postupně takhle zlepšovat všude. A moc děkuji, že jsme teda tohle téma mohli probrat. Tak se mě krásně. Děkuji moc za pozvání. Ahoj. Ahoj.